Neporažený. Show začíná. Neohrožený. Král ringu. Vládce všech robotů. Poklekněte, neboť přichází mocný Zeus. To bylo parádní. Pojď, jdeme. Dámy a pánové, v utkání bojovaném na 5 kol šampionátu Světové ligy robotů stojí v pravém rohu vyzývatel Atom! Předveď se! A proti němu v levém rohu nespochybnitelný šampion celého vesmíru a všech vesmírů známých i neznámých, všemocný Zeus! A nyní, dámy a pánové, začíná souboj ocelových hvězdí! Tak tohle bude jízda. Gong oznámil začátek zápasu. První kolo. Poti vyrážejí ze svých rohů. Wow! Zeus sejmul Atoma a ten už leží na zemi. Stoupni si! Zdá se, že s ním Zeus udělá rychlý proces. Rozhodčí Matt Geiger vchází do ringu a začíná počítat. Já! Stávej! 3! Stávej! 4! Stávej! Ale podívejte, ten malý robot je zpátky na nohou, ale jen proto, aby si dal další rád. A Atom je podruhé na zemi během necelých 10 sekund. Moc silnej! Nemá na to, je po něm! Stávej! 1! Zvedni se a bojuj dál! Stávej! Ne, prosím, Atome! Vstaň, Atome! Vstaň! Vstaň! Je dobré! A vyzývatel znovu jako zázrakem vstál. Levá! Levá! Atom se ocitl pod palbou v rohu. Vypadni z rohu, Uhni, Atome! Atome! Uhni! Oh, a další zničující zásah. Dej ruce nahoru! Ruce nahoru! Rozválcuj ho na plét! Vypadni z rohu! Vypadni z Charlie rohu! Kenter se zoufale snaží dostat svého robota ze smrtícího rohu. Kryj se! A! Dělej, postav se! Dobrou noc, sparingbote. Teď to sice trvalo trochu déle, ale Zeus ho opět složil. Atom je dnes po třetí a nejspíš i naposledy na zemi. Stávej! Dělej! Dělej, Atome, stávej! Stávej, Atome! Atome! Neuvěřitelné! Navzdory očekávání je malý Atom opět na nohou. Braň se, Atome! To nepřežije! Dělej něco, Charlie! Pravej zvedák! Atom zasadil úder! Zeus otřeseně couvá po tvrdém zásahu, který evidentně vůbec nečekal. A útok! Páleš pravačka! Páleš pravačka! Pravou! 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 Levej hák! A tak se bráň! Sejmi ho! Dvakrát pravou! Vůbec poprvé za dobu svého králování se Zeus setkal s botem, který prostě nechce prohrát. A diváci šílí. Zeus napíná všechny síly a do konce prvního kola zbývá 15 sekund. Zeus zahnal Atoma do rohu a mlátí do něj hlava nehlava. Dolů, nahoru a čas neúprosně běží. Vydrž, Atome! Ruce nahoru, ruce! Drž se! Zbývá pouze 5 sekund a šampion se navzahuje k monstrózní ráně.
Atom nějakým zázrakem přežil. A nás čeká druhé kolo. Diváci v aréně jsou u vytržení. Přežil to! Jo! Do rohu! Bereme roha zlato, rychle. Musíme odsud rychle zmizet. Musíme jít tudy. Honem! Tak nic. Pojď sem a sedni si. Tak co? Troubo. Jen klid. Hele, já se hned vrátím. Hele, nech mě. Sundej ze mě ty pracky. Oba týmy zuřivě opravují své boty. Říkám ti, ty mé diváci, kteří dnes přišli, očekávali masakr, ale místo toho sledují válku. Máš to? Jo. Výborně, padáme. Proč ho neporazil? Je plně připraven na všechny eventuality. Bude v pořádku. Co bude teď? Druhé kolo. Druhé kolo začalo a vyzývatel Atom dává překvapivě šampionovi pořádně zabrat. Zeus odhodil Atoma na druhou stranu ringu jako starou plechovku. Kenton zkouší se svým botem triádu pravých direktů do hlavy šampiona. Stojí krůček od sebe a vyměňují si smrtelné údery. A z původních strategií obou týmů nezbylo už nic. Ocel trčí ocel, železo ničí železo, to jsou jatka. Diváci jsou na nohou. Sledují boj dvou monster na život a na smrt. Něco se musí stát. A je to tady! Atom jde znovu k zemi. Konečná probota z mrakáče, který tu dnes předvedl úžasnou show. A opět jako zázrakem Atom vstává. Kenton ho musel ukovat z železné vůle nikdy se nevzdát. Je tu polovina čtvrtého kola a zdá se, že Zeus se rozhodl zápas ukončit. Šampion se nerozpakuje vytáhnout svůj nejsilnější trumf. Atom se motá po ringu, vypadá dezorientovaný a omráčený. Ruce nahoru! Asi selhal hlasový vodu, nereaguje! Zeus ještě zesílil svoje údery a drtí Atoma v rohu. Ne! Přestaň! Dělej něco! Neslyší mě! A je tu gong a malý robot Atom znovu překvapil svět. Je po něm, Maxi. Neslyší mě. Tohle bude vražda. Už to stačilo. Spojím hlasový modul. Na co? Neslyší mě. Jo, ale vidí tě. Cože? Co dělají? Zapnu stínování. Ukážeš mu, co má dělat. Bez hlasového modulu bude ještě rychlejší. To ne. Koukni na ně, jsou rozčílený. Bohatá holčička mu dává kartáč. A víš proč? Dostali strach. Protože Atom dokázal, co před ním nikdo. Ale já to nezvládnu. Ale zvládne. Nemůžu. Ano, můžeš. Ukaž mu, co má dělat. Musíš vybojovat poslední kolo. Nechtěj to po mně, fakt ne. Charlie, prosím. Prosím tě. Nedělej na mě ty psí oči. Čertu. Jo. To je noční. Vím, že tam seš. Sice nevím, jestli mě slyšíš, ale vím, že tam seš. Tak... nebo ne? Jo, minutku. Fajn. Vím, že mě neslyšíš, ale pořád mě vidíš. Sleduj mě. Víš o tom, že mluvíš s robotem, že jo? Jo, vím. Skapni. Sleduj mě. Tato epická bitva bude nyní pokračovat pátým a tudíž posledním kolem.
Kenton stínuje boxování před ringem. Time, vypadá to, že Atom má stínovací funkci, takže to vlastně znamená, že se šampionem v posledním kole bojuje Charlie Kenton. Jo, ale řeknu ti, že to moc nepomáhá, protože Atom je opět v rohu a dostává co proto. Drž se, chlape! Charlie, pomoz mu, bojuj! Ještě ne. Sledujte kartu. Tak Moshido osobně dohlíží na úder šampiona. Usilovně se snaží definitivně rozhodnout zápas. Vážení diváci, Zeus vypadá unaveně, jako by mu docházely baterky. Nevěřím svým očím, Atom ho ještě provokuje. Zapněte turbo. Říká si o další rány. Prosím, začni boxovat! Ještě ne. Přesně tak, Charlie, ještě ne. Netopísny, teď! Charlie, už to moc dlouho nevydrží, zautoč! Ještě ne. Jo, vydrž to. Zeus drtí Atoma palbou svých ocelových pěstí poháněných dusíkem. Počkej si na něj, ještě ne. Zeus zpomaluje. Time, šampion má zjevně vyčerpané baterky. Charlie, prosím! Hele, mladý. Teď! Jdi k němu blíž. Zajdi tu plechovku, rozdupej ho. Tak dělej, bojuj. Uhně! Přepínám! Ruční řízení! To je šokující. Tak Moshido osobně přebral řízení svého robota. Podívejte se na to! Zeus se zoufale snaží udržet na nohou, ale Kenton je neúprosný a zasazuje mu ránu za ránou. Nenápadný robot dnes večer přežil vlastní smrt a získal si srdce diváků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je dobrý. Zeus je zpátky na nohou, ale Kenton na něj hned posílá Atoma a ten mu dává úder za úderem. Tak Moshido a jeho superbot nenachází odpověď. Zeus chytil Atomovi levou ruku, ale Kenton je nezastavitelný. Dobij ho, Charlie, teď! Kenton má šampiona na lopatě. Šampiona zachránil gól.